Dneska společně opět hrajeme Areu 51. Doufám, že se vám video bude líbit a jdeme na to. Dneska bude taky speciální díl, že můžete se podívat na jednu věc. Dneska se zahrajeme na hodně high gravity, takže jdeme na to. Já už jsem si tady věci ještě nevzal, aha. No dobrý, nepůjde to, kašlu na to. Bum. Takže, my si dneska, jak jsem říkal, zahrajeme Areu 51. Nebo jo, jak jste slyšeli v názvu, právě jsem tady vystřelil kreten. A tak musím aspoň zvuky. Dobrý, hraje to tady. Říkat, no, já jsem si musel slyšet trošku beníčky. A můžeme jít na to. Mám tady hodně nových zbraní, se podíváte. Nevím, jestli jsem je ukazoval už minule. Ale jo, dneska si zkusíme nějaké získat. Zkusíme získat také nové zbraně. Jako třeba tahle ta nádherná Dead Ray. Jak máme tady Solar Ray, tak je Dead Ray. To bude hodně těžký. Nejdřív jdeme dát Burning Sword a ten je Incinerator. Což je v překladu asi, víme, spalovna, kdo neví. Tak to teďka slyšel. Já si jenom tady přehodím medkit. Tak a jdeme na to. Do nás zmizel portál, to je super. Máme tady areu, po dlouhé době. Střelím si jen tak ganganou, nádherná zbraň. Gatling si úplně vystřílám, no jo. A nejdřív si zkontrolujeme tady nějaké kamarády. No tak ty zdechneš, kamaráde, ty zdechneš, co tam měl týpek? Něco zeleného. Počkej, co tam měl týpek? On tam měl něco, nějakou zelenou tu. Vůbec nevím, co to je za zbraň, třeba jsem to ještě neviděl. Ale zajímavé. Glitchuje moje barel, dívejte se na to. OK. Neotravuj. Zombojáku. Je tu kulička? Není kulička. Ej. Dobrý. Flamík. A, proč tam voják spadl? Ty týpečci tady čekají, ale my, Baler, toho jsem už někde viděl. Ale my jdeme Senkai. Ty má ho tak pípat? Jo, to je v tom. Já že mám něco s reparákama, mám je nové. Tak já že s nima něco mám. Ale když tady jde i týpek. Byli jsme tady ve Factory. Wow, to je nějaký buvol. Wow, máme to. Oh, ty vole. Pomoc, oheň. Ty, ahoj. To nebudu hodně být si. Mám to. Mám jeden. Já se bojím, vole. Mám to. Kamo, je prostě ticho. Ty vole. Mám to. Tam, ještě jeden. Kde je? Kámo, on se zrušil. Rychle. Ano, přesně tak, bro. Kámo, někdo, kdokoliv. Ono to bylo na chviličku otevřený. Tam jsou další. Kámo, prosím. No, už to vypínáte. No, mě to spálilo. Kámo, děláš si srandu. Ale portál, jdeme do portálu. Z portálu budeme potřebovat korupty drifl. Projdu? Neprojdu, sakra. Vem si ho. Pokud tam bude teďka Nightmare City, myslím, že se tak jmenuje, to bude mega dobrý. Potom budeme potřebovat ještě něco, nějakou lepku. Pane bože, what the fuck? Možná ho taky získáme, nějakou lepku. What? Co to je? Hele, týpci, nelagujte se tady. Tady kulička vykopla dveře. OK. Myslíte, že ho odstranili tu kuličku? Byl Nightmare, super. Možná bude Nightmare City.
Kámo, děláš si srandu? Vládnu to. Jdu, jdu. Metky tam v ruce, jak kde byl. Ono tady hantí. Já jdu bokem. Budlaky, dělej, ohni. Oni jsou za mnou, oni jsou za mnou. Já jsem je viděl. Oni jsou tady. Pokrek. Jen to. Kámo, mám ju, musím ju mít, musím ju mít. To mi neříkej, ne, neskoušej. Dobrý, co to bylo? What the fuck, co to bylo? Kámo, my ju máme. Máme tu Corrupted Rifle. Ještě tu Scarecrow, nějaká strašidelná vrána, vata. Dobrý, půjdem ty spalovny, protože se můžete podívat. Máme Corrupted Rifle. To bylo docela rychlý. Je tady Sonic? Vrátil bych mu to rád. Není tu, to je pár, ale... Ten sud tady. Já si chci někoho zabít. Wow, hezky. Bacha, nightmare. Wow. Tak, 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 pojď, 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 jdeme, jdeme. Rychlo, rychlo. Čau. Čau. Dechni, dobrý. Dobrý, předváděj se. Já se taky budu předvádět. Tak. A to je. Čau, pejsku. On je to tady, dělej, dělej, dělej. Ne, kde to je? Ne, já to mrdu. Kámo, já na tu kašlu. Kámo, já na to dělám, bo. Kámo, jednu, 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 jo, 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 jsem tady. Lidi, já jsem tady. Probej to. Kámo, on to nedal. Pojď, pojď, co tam stojíš? Pojď. Jo, čeká tam, doufám, dobré. Píše, bude. Kámo, je to ská, ale to zmáčkne. On. Kámo, to se nedá. Něco světí. To se nedá, prd. Blbeček je blbý, já jsem aspoň snažil, viděli jste to? Já jsem aspoň snažil dopít, no mi zdechli. To je špatný. Ten mezen svůj ale potřebuju. Ten blbeček, přesně tamten, zdechl. Červenák. Jo, Mona. Ale Goku, toho jsem taky někdy už viděl. Toto balera. Ale on šel bez ta... on šel 100% se do spalovny, on nám určitě šel. Rychle. Jo, je to, je tu. Uhni psa. Dělej, fukej. Ještě jeden, ještě jeden. Nice, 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 borci, borci, borci. I počkám, já tady počkám. Boj. Hop, jdu, jdu, jdu. Hop, jsem tady, jsem tady. A ty to někdo prosím vás udělej to. Jeden je mrtvý, ještě jeden borec tady je. Pohni. Kamo, než zdechneš, máš zákaz, zdechnu. On je na něm. Kámo, to nejde, to nejde. Tam už ten minul, tam už, on tam už je. Nie, to se bude v portálu. Teďka má být portál. Ale jde nám to, jde nám to, jde nám to, super. Dobrý, to je Robuxák tohle z toho. Jeden Sonic, vole.
Ten mě bojí, ne? Parchant. Pár doktorků jsme se zabili. Ještě tady. Jak zmizel hnedka. Bylo dobrý. Je portál? Já si myslím, že portál tady jakože nebude. Jako je krok, ale... Rogáče teďka nepotřebuji. Rogáče. Nepíšu mi někdo. Tak. Teďka jsem vydal, začal jsem vydávat video až teď, protože jsme měli problém s elektrikou. Sekalo se to, když jsem vydával video, takže teďka už to bude vycházet normálně. To je miliarda borců. Ale pejsku! Pohni. No je to bík. Já nevím, jestli to je pes nebo bík. Ahoj. Dělej. Proč to nejsou dva? Otevři to. Kamu, to je nespravedlivé tohle. Pojďte sem. Pojďte sem. Co, tam je taky? Kamu, tam ty dva nejsou. To je špatný, ani ten to už. No, to je na hovno, když tady má lidí, vole. This už je zí. Mě dej jenom o ten nůž, nic jiné. Teďka já to chci získat. Že doufám, že za borci si tady nějaký Čech. Asi, no. Není tento, no. Ježiši, to je nějaký medvěd. Ospalý. Myslíte, že tam ty borci jsou? Já si moc nejsem jistý, jestli tam ty borci ještě jsou. Ukáž, jsou tu? Jo, jsou tu. Ahoj. Pozdě. Není pozdě. O, to je zrovna to! Já na to kašlu! Dobrý, teďka už se nebudu předvádět. Nebudu se vysmívat, budu nadávat a budu se dát pozor. Jo, oba dva tady máme ten heal. Je to kanál nějaký. Je to kanál, že je to nějaký kanál. Ale máme 2 minuty do portálu. Dalšího. Pokud teda půjde. Je, ze mě jdou vločky. Když skáču. Jo, dívejte se, mega hustý. Wow. I kdyby skákal ne, navodil do sněhu. Kámo, týpek z Reaperovu kosu, hezky. Tak, to musím ale zvládnout. A pojď sem, pejsku. Pejsku. Tak, počkám si. Pojďte, pojďte, poslední, yes! Zákaz uvření. Kamu, dobře, dobře. Tak. Teďka jsem si někdo zvládnu, prosím. On to má. Jen plamenu let. Kamu, on tam je. Dělej, dělej. Yes! Mám ho! Yes! Yes! Nice! Koukejte se na to! Wow! A teďka nám už stačí jenom portálu! A to bychom stihli ještě další! Wow! To je mega hustá! Potřebuji nějakou tu lepku, sakra! Je to zbraň sice na blízko, ale je dobrá. Můžu tady ale korupt rifle. Bre rifle. Pojď sem. Jo, je tu! Je. Čumák ho trefím, bum. No jo. Nedá se Soniku, neměl mě sát, ty hova. To je mega. Je tu Flamik? On mě nikdo neotevřel. Chudák Flamik, on je tady sám.
Vy jste taky sami, že jo? No, to se stane. Do píkla jsem debil. Ten flamík se buglil do země. Portál, rychle, rychle, rychle. Běž, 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 běž. Radši Arbor. Mám možná větší, mám možná větší. On je nějaký. Okej. Jdu tam, jdu tam. Víte co, kašlu na to, jdu si zkusit udělat jinou zbraň. Hned další, která je tady tato. Foundin, to jsou i ze co je co. Počkej, to tak je ten Jack teďka. Mě portál. To je úplně něco jiného. O, zkusíme to dneska najít. Dual ele... Ne, to není ono. Je to ono. Co je naproti? Tady. Ok, dobře, dobře, dobře. Ale zkusíme najít ten luk, sakra, kde to může být? Nebude to zase někde napsané na mapě? Já se zkusím podívat. Bylo to nějaké tečky. Zkusme jít do vězení. Nejdřív. Všechno proskoumat, kámo. A to asi nebude co, u Sonika. Tady v bance. Nic. Tu někde, na A. Sakra, musíme to někde najít. Portál už zase zmizel, sakra. A manekýna se úplně zbláznila. Víš co, zaskáčeš si. Zaskáčeš si. I když ona je vlastně ve vzduchu, ale to je jedno. Jo, pohoda. Kámo, musíme tady, to bude 100% někde na vrchu, ale kde? Ve spalovně to určitě nebude. Tam jsme teďka byli, strávili jsme asi 15 minut. Teďka se půjdeme podívat do věznice a pak bychom se šli podívat tam. Dělej, co je tam? Kdo tam je? Nic, nic, nic. Nic, tam je ten záchod, to je klasika. Nic. Nic, tam tady nic nebude. Zavírám, odcházím, myslím, že to bude tady. Nevím, nevím. Goliáfe, myslíte, že se na něj dá skočit? Goliáfe, Goliáfe. Ty zmije. Dobrý. Dobrý. Jde nám to skvěle. Kámo, to jsem udělal asi nejrychleji za to. Ty pak další. Mějací rychlíci. Máme to. Mega easy. Máme, Red Missile Launcher, super. Tak teďka budeme potřebovat tu. Dám tu a Watergunu ještě. Já vůbec nevím, jestli třeba to... No tam to nikde nebylo. Kulička, ona tu je? Koncem. Ježíš, to si byl ty, on mi už zabil. Je parchant. Já tady užiju, pojď sem. Pojďte sem, pojďte sem. Pojďte sem. Bude tady umožňovat mým kamarádům. Ty taky ne. A ty taky ne, já ti to říkám, že ty taky ne. No pojď sem ke mně. Pojď sem, já ti zmeču. On to nejde? Co děláte srandu ze mě? Portál do jiné dimenze. Dechni, dechni. Já jsem zabil jeho. Jdeme tam. Ale ne, glitch. Glitch vlastně nepotřebujem, že? To co iz... Co to do pytle je? Kámo, já jsem se teďka úplně posral. Ten týpek tady má je tímhle s tím vyčlety psy, jo. To je mega hustý. Wow.
Docela kůří. Ty vole, jsem z toho Dracula zase lekl, ty vole. Rozdanové infarkty. Zkusíme jít ještě tam. Tady by to mohlo někde být. A nebo v manšeftu. To je taky možný. Pojďme se tam podívat schválně. To možná bude v manšeftu. Nebo tady? Ne. Jeden dole. Dobrý den. Co to je, what the fuck? Nevím. Ale jsme v Mineshaftu po hodně dlouhé době. Nic tady nevidím. Tady jich je. Bum, bum, bum. Ty budeš taky Iron Maiden. Nice. Taky. Vypadá to, že Mineshaft je prázdný. Takže Mineshaftu tady asi nic nebude. Jdem na vrch. Zkusme se podívat do kanálu, možná to bude někde v kanálu. Tady kamo, nebude tady? Ne, asi ne, co? A to by tam psalo, Farin Portal. Já když si dívám na fotku nějaké tmavé místo. Že to by mělo být pravděpodobně někde tady. Co tu děláš? To je bíbo. Jo! A je, tady je Jack, tady je Jack. Já jsem netrefil. Zaskáčeš si. Zaskáčeš si. On skočil. Je to, abych věděl. Kolik má životu? Kolik má? Já nevím. On má červené. On má červené, já jsem teďka viděl. Sem, ne. Ube. Je. Yeah. Do pítla se spadl. Dělej, zabij ho. Zvládneš ho. Já, dobrý. Jo, počkej, já jsem už vzít revolver, ale nebudu potřebovat teďka. Co ty špejle tady? Chci rozmečovat, když co. Bomba. Jack je teďka mrtvý, takže by se nemělo nic dít. Nebude to nějaké této trubce. A to je blbost. Nějaká zmrzlina prostě. Nic jsem kanálo. Fuj, neřvi. Hej, nebude tady učekat třeba. Ne, tady je všechno stejný prostě. Je zavřu, kdyby náhodou. Vy tady. Ten meč dám takhle a takhle. Toxical, ahoj. Jsem se dlouho neviděl, ani se dlouho nezavřel. Dobré, mám ho, je tu něco? Kam tady nic normálně není? Já nevím, kde to mám najít. Já už jsem prskal opět celou oblast, tady oblast 51. Poslední, to je voda. Že by. Ventilace. Nebo venska. Ty vole, vás tady je. Jak na hodách. Pečky. Nic. Uhni. Kamu jich tady je úplně moc. Tady není nic taky. Ne, kámo. Tak já jsem asi v nesnázích, protože já nevím.
Jsem mám tady někde na hrubý škohat. Ne. Ach jaj. No mrzí mě to, že to nemůžu někde najít. Víte co? Do příštího dílu, ale on je portál, ale. Do příštího dílu to zkusím najít. Ale počkej, ještě půjdem rychle do toho portálu. Ho, jde tu. Rychle berem armoris. A rychle jdeme. Chci si ty zbraně nějak nastavit. Tak, tak. Tak, asi tak. A tuto si vyhodím, zatím, takhle. Jdeme do portálu, co tam na nás vyskočí. Co to je? Fuj! To je ono! Tady můžeš získat tu lepku, kámo. Rychle, zdrhej. Kámo, tady můžeš získat tu lepku. Hej. Kámo, to je ono, ale on stál normálně, on stál na mě, to neplatí. Kámo, to je ten portál. My tam můžeme získat tu lebku. Ale jak mám nezdechnout, kámo, to mi vysvětlí. U robotu to asi nikde nebude, co? Pak se tam půjdu ještě podívat. A nebo v lávě třeba. Tam jsme nebyli, v těchto prvních dvou části jsme nebyli vůbec. Doufám, že tam nebude ta siréna, nebo Siren Head. Utíkám. Kámo, co to je? Kámo, dechni. Počkej, že to nám bude k ničemu. Ne. Rychle, tak. Kámo, co to je? Máš se sekirou. To je tak ostrá. Wow, ty čarodějnice, to je mega hustý. Dechni. Co je toto? Má své pomocníky. Kde? Tady. Nám radši první druhé osoby. Abych si to hlídal. Kam to musíme dát? Rychle. Rychle to musíme dát. Ale má žlutý, kámo, to zvládneme, je nás tady hodně. Jenom chvilku poráka, on se hýbe. Sakra, musíme ho zastrkákat. Jo, dobrý, mám to. To není, nemám to pod kontrole. Zdechni. Fuj, pošklivé denně. Jak se jmenují? Kulis, dobrá kulis. Dobrá kulisa, haha. Dobrý, máme tady kulisu nového. On tam je další. On se točí. Mají helikoptéra, ty vole. Co jsem? Kámo, bacha, on zrychlil, ty vole. Oh no, on šel na spawnu, kde je? On se tam točí, ty vole. Kámo, co si dělá? A dobré, já jsem si myslel, že už bude to, že bude na pořád se točit. Stojí. Zaskákejte ho, dělej. Mám to pod kontrolou. Oh no, kde je tady nějak? Tady, pohodě. Potom si Jacka. Co je tady? Ta byla otrgána, vidíte to? Ono, jde po mně potom jak Jacka. 2, 3, 4, halo, bacha na to. Opatrně, kluci, já vás varoval. Se bojím, že za mnou objeví. Dechni. Jaku? Kam on zase točí? Dobrý. Oni jsou tady moc. Dobrý. Metky zvíze. Protože po mně. Je tady moc hráčů. Jo, na něj vyslal toho psa. Dechněte. Tam mám nejhorší třeba kvůli z Gatlingu, ne? Tak. Teď jsme v klidu. Jo, kámo, ten Gatling tomu se pomáhá. On zase točí helikoptéra. Ty vole! On má červené jak svině teďka už. Kámo, to je nemožný boj toto úplně. Fajtuj, už utočíme 30 minut, bych to měl správně ukončit. Dělej. Pojď, stojí. Teďka. Boxuj ho. On tu je.
Kámo, pojď, já chci tu letku, já chci. Mám ju? Nemám ju. Já si myslím, že ju máme, pojď. Ještě poslední rána. Bum. Umři. Je mrtvý, ono spadlo. Máme to, máme to. Jo, mám to. On se sekl, ale máme to, máme odznak. Co to dělá? Wow, hezky. Nice. A my právě teď si jdeme krásně pro Death Ray. Přesně tak, Death Ray. Rozdělíte na další díl. Takže pokud chcete, můžete se na ten druhý díl tak za hoďku klidně podívat, ale my si to vezmeme až příštím tom díl.